Strana 33, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle zadání rozhodněte, zdal se daný trojuhelník narýsovat. Dívám se na úlohu A. Trojuhelník KLM bych měl narýsovat a znám, že délka strany KL rovná se 6 cm, délka strany LM rovná se 7 cm a délka strany MK rovná se 8 cm. Vždy bych si měl načrtnout náčrtek. Takže je to trojuhelník. Takže náčrtek trojuhelníku jmenuje se K, L, M, takže pojmenovali jsme vrcholy, ještě strany, takže proti vrcholu K je strana K, proti L je strana L a proti M vrcholu je strana M. Teďka zaneseme ty délky KL. Délka strany KL rovná se 6 cm, tak to patří sem. LM. Délka strany, čili to je strana K 7 cm a MK rovná se 8 cm. No, to je sice hezký, ale já mám rozhodnout, zda lze daný trojuhelník narýsovat. Jak to poznám? Znám trojuhelníkovou nerovnost. Dvě strany, součet dvou stran musí být vždy větší než ta délka strany třetí. Tak, zjednodušující pomůcka, když si vyberu dvě nejkratší strany, takže 6, 7, 8, takže 6 a 7, takže 6 cm plus 7 cm, to se rovná 13 cm, a to je víc než 8. Takže m plus k, délka strany m plus délka strany k je více, je větší než délka strany l. Už bychom měli mít klid, že tohle se narýsovat dá, takže lze. Pro jistotu ještě jenom v hlavě tohle jsem sčítal tyhle dvě strany, takže 7 plus 8 rovná se 15 a to je víc než 6, 8 plus 6 rovná se 14 a to je víc jak 7. Takže tento trojuhelník rýsujte. Dívám se na možnost B, na úlohu B. Trojuhelník OPQ, délka strany OP 10 cm, délka strany PQ 6 cm a QO 3 cm. Tady už je něco podezřelého, ale uděláme ten náčrtek. Ať si to pěkně představíme. O, P, Q. Pojmenujeme strany. Q, tady O a tady P. Tak, O, P, O, P. To je tady strana Q, je 10 cm, ta je dlouhá teda. PQ 6 cm. A když už v hlavě tady přičtu ty 3 cm, 6 cm plus 3 cm, tak to teda 10 není. To je pouze 9 cm. Takže strana O plus strana P je menší, jejich součet délek je menší než délka strany Q, takže tohle, když by vám někdo zadal, tak prostě řeknete, že toto rýsovat nebudete, protože tady neplatí trojuhelníková nerovnost. Máme pravdu? Výborně. První lze, druhý nelze, protože tady neplatí trojuhelníková nerovnost. My jsme si vybrali tady tenhle ten příklad. Takže ta zjednodušující podmínka nebo pomůcka, kdy si vyberete ty dvě nejkratší strany, tak ta je úplně bezvadná, protože když byste si vybrali tyhle dvě strany, 10 plus 6 je 16, tak to je větší, 10 plus 3, 13, to je větší. Takže opravdu si vždy vyberte. Ty dvě nejkračší strany a porovnejte je s tou třetí nejdelší stranou. No a víte i hned, jestli můžete nebo nemůžete daný trojuhelník narýsovat.